počasí takřka ideální, nic nenasvědčuje tomu, že je tady konec roku, ale je to tak. Novoroční oslavy jsou za dveřmi a já přicházím s naším pořadem pod lupou. Silvestr je sice oslava na prd, ale i tak se každý rok těšíme. Starý rok odchází, nový přichází, všichni se povinně nažerou, ožerou a povinně se sklouznou, protože jak na nový rok, tak po celý rok. K novému roku patří ovšem taky petardy. Aby byly opravdu zábavné, tak proto je tady můj spotřebitelský test. Petardy dělíme podle nebezpečnosti do několika kategorií. Kategorie A, B a překvapivě C. Začneme u Cčka. Je to nejměkčí kategorie pro malé děti, opravdový čajíček. Toto si může odpálit malé dítě v kapse a stane se mu prdlajs. Dali pozor! I neopatrnou manipulací si můžete přivodit velké poškození organismu. Tento model se jmenuje Bzukaťuk. Velmi mě zklamal. Posuňte sami. Je to, jsem se lekl. Naprosto trapný. Vyplašilo to holuba, který je 30 metrů ode mě a to si nejsem jíst. Zda to byla tato petarda nebo krtek. Krtek. To jsem se pobavil. Ale jdeme k další kategorii. Oslým můstkem jsme se dostali k Bčku. A to už je jiný kabrňák. Bčko je diametrálně odlišný od Cčka. Cčkem nikým neosilníte, maximálně provětráte peněženku, ale toto už je jiný level. Proto jsem si vybral model Bombardon. Jdeme na to. Ještě do prdele. Kurva. Je! Do prdele! Platím. Nechte mě už. Haló? Slyším hlasy? Ne, dobře. Přátelé, vidíte. Tuto petardu bych raději přejmenoval Jede šmrtko. Tuto petardu bych přejmenoval z Bombardona na Bacha na starýho Zacha. Hele, soused je prostě rebil. Hodí mi to úplný bedný petard. I to se může na Silvestra stát, takže žádné blbínky. Ale jinak efekt výborný, jak vidíte. Na stupnici od 1 do 10 jsme tak na 8, popáleniny 3 až 4. Jau, ale dostali jsme se až k Ačku, zaplať pámu. A tady mám opravdovou klukovinu pro velké kluky. Od jednoho nejmenovaného čínského trhovce jsem koupil tuto petardu. To, co vidíte, je pouze dvojče. Druhá je zakopaná kilometr tímto směrem a odpaluje se dálkově. Kurva, proč jsou k tomu brýly? Vezmeme si tedy brýly a odpálíme petardičku. Byl jsem ujištěn, že tato petarda uspokojivě a velice důstojně ukončí novoroční oslavy a hlavně každého oslní. Takže všichni se mnou. 5, 4, 3, 2, 1, pojď! Tak to se musíte koukat, přáteli, tohle už v životě neuvidíte. Tlakovka už jede, takže Happy New Year. Šťastné a veselé.